Dobrý den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s... Naše dnešní pozvání přijala valašská hokejová legenda Luboš Janáček. Dobrý den. Dobrý den. Luboš, já jsem vás označila takto. Vy sice jste skromný a říkáte, že žádná legenda nejste, nicméně u klubu jste strávil skoro 20 let a teď po dlouhé době odcházíte do svého domovského Zlína. Jak na tu dobu na Vsetíně vzpomínáte? Tak jenom v dobrém, že samozřejmě za mladá nebo v mladých letech jako hráč, takže to jsou jenom krásné vzpomínky. V podstatě hned po vojně postup do extraligy a pak dva tituly. A pak přicházeli lepší a lepší hráči a šel jsem o dům dál a hrál jsem pak jinde, ale měl jsem to štěstí, že když jsem začal v Hradišti trénovat, tak mě pak ještě Olda Štefl oslovil a vrátil jsem se zpět na Lapač, což jsem vždycky chtěl a v podstatě od sezóny 2006-2007 jsem byl zpátky. Takže určitě na tu dobu vzpomínám v dobrém a samozřejmě byly některé zážitky i negativní, ale to dobré určitě v těch vzpomínkách bude převažovat. Které například ty negativní zážitky máte na mysli? Tak negativní zážitek v podstatě jeden nebo taková sezóna za doby působení podnikatele Vlacha ve vsetínském hokeji, kdy tady ještě nebyly peníze od těch sponzorů, kteří se angažují teď v hokeji a tak nějak možná ze zoufalství se využila nabídka pana Vlacha z Brna, který tady měl syna jako brankáře a v podstatě je otázka, jaké měl úmysly, mimo to, že samozřejmě chtěl toho kluka, aby tady chytal, tak myslím, že to nebylo dobré období pro VHK Vsetín a nakonec se to v podstatě ukázalo, že z toho klubu odešel, protože asi nenaplnil svoje očekávání. Vy jste vzpomněl to období rok 2006-2007, kdy jste se vrátil na Vsetín, co by trenér tehdy mládeže dorostu. Se Zdiškem Tabarou jste tehdy trénoval. Jak vzpomínáte tady na toto období? Tak já už jsem to říkal víckrát, jako se Zdiškem mě pojilo takové pouto v podstatě už z dětství, kdy hrával s mojím otcem v Třinci a já jsem tam jezdil jako kluk na prázdniny, takže jsme se znali, znám ho od mojich, já nevím, 10 let. Takže pak mě trénoval tady na Vsetíně s Horstem Valáškem a nakonec jsme spolu trénovali juniorku tehdy. Ještě v podstatě legendární juniorku po Pepíkovi Turkovi, kde byli hráči jako Martin Podešva, Erik Hrňa, a Ondra Holomek a další kluci výborní. Takže to bylo skvělé období. Samozřejmě mě to kalí takový ten závěr, kdy Zdišek pak už byl nemocný a v podstatě umřel během té sezóny. A ohromně statečný člověk, který s tím bojoval do poslední chvíle. Jenom pro také připomenutí, v podstatě ještě 23. prosince byl na střídačce s námi a 15. ledna umřel. Takže doteďka, když jdu za babičkou, za dědou na hřbitov ve Zlíně, tak vím, kde má on, tak se vždycky za ním stavím a zapálím mu svíčku, když ho teda nezapomenu. Vy jste potom od toho dorostu byl nominován jako trenér A týmu. Podařilo se vám vlastně postoupit do druhé nejvyšší soutěže a dvakrát jste se účastnil semifinále s týmem co by trenér. Jak to hodnotíte, to své působení? Tak vrátil bych se úplně na začátek, kdy poprvé v podstatě v sezóně 2009-2010 jsme tady zachraňovali druhou národní, kdy mě dali k týmu mužů a tehdy vlastně s Lexou Jaškinem ještě, s dobrým kamarádem jsme šli na střídačku a v podstatě jsme měli pár zápasů na to, aby se nestal úplný pruser a nepadlo to až do krajského přeboru, takže to byl takový první setkání s mužským hokejem a mám to hodně silně v hlavě, bylo to také zajímavé, přece jenom ten mládežnický hokej jiný, ale to se nám tehdy podařilo, no a pak samozřejmě s přestávkou jsme
to začali tak nějak budovat. Myslím si, že to šlo postupnými krůčky nahoru, jak po finanční stránce, že se nabalovali sponzoři, tak po té sportovní. Hrozně rád na tu dobu v té druhé lize vzpomínám. Myslím si, že to pak vyvrcholilo památnýma finálema, kdy jsme hráli nejprve s Přerovem, kdy jsme prohráli sporným kopnutím v pátém zápase, jsme dostali gól Brusli a v podstatě 2 minuty před koncem na 4-3. A pak samozřejmě další rok taky vypjatá série ve finále s Frýdkem Místkem a to byly, myslím, skvělý tým jsme měli s kolegou, výborným kamarádem Viktorem Hlobilem, tak si myslím, že to mám hodně, hodně v srdci, hodně hluboko a hodně nahoře v těch vzpomínkách, protože jako tady hrála velká většina místních kluků, ať už David Vítek, Martin Podešva, výborní útočníci Fero Zubek, Dan Vaněk a Rende Kajaba a spoustu dalších, takže to bylo skvělé období. Takže se zase ukázalo, že to valašské hokejové srdce prostě tady u nás bije. Ano, tak lidi se vraceli na zimák. Málo kdo si pamatuje, že jsme svého času bývali rádi za 1000 lidí a když přišlo nad 1000, tak jsme to považovali za super návštěvu. Takže pamatuju i 700 lidí na Lapači, což bylo takové smutné na ty opravdu prořídlé tribuny, ale pak se to nabalovalo a samozřejmě například semifinále s Porubou, kdy jsme ztratili vedení 2-0, bylo to 2-2, rozhodující jsme hráli v Porubě, vyhráli jsme tam slavně 6-0, tak tam přijelo skoro 1000 lidí ze Vsetína a doma to bývalo plné, takže samozřejmě pak finále Přerov, Frýdek, už tam bylo těch 4,5–5 tisíc lidí a byla skvělá atmosféra, jak za dobrý jsme hrávali a to prostě bylo úplně famózní a na to člověk vzpomíná asi nejraději, na tu atmosféru těch utkání a na to prostě, jak ti lidi tím žili a podporovali nás, jak doma tady na Lapači, tak obrovské počty jezdívali i ven na zápasy, které se hrály u soupeře. Na druhou stranu teď máte za sebou sezonu, která proběhla vlastně zcela bez diváků. Jaké to bylo? Jedním slovem strašné. Jako to prostě tady v těch posledních letech už na přátelské utkání chodilo minimálně 2000 lidí a toto nebyl ani přátelský zápas. Že? Navíc, když ještě ze začátku tam někdo mohl, takže třeba s Kladnem byla výborná atmosféra tady doma, když jsme vyhráli 4-3 v prodloužení, takže to bylo skvělé a pak naráze, když Žutné, nehrálo se vůbec. Jezdili jsme do Liptálu na hřiště běhat, posilovat, mohlo se trénovat jenom venku. A v podstatě měsíc a půl pauzy, pak jsme do toho naskočili, ale úplně před prázdným zimákem. Jako je to, kdo to nezažil, tak to těžko pochopí. Samozřejmě, jak se hodí bule, tak ti kluci se snaží hrát naplno, ale je to hrozně jako je smutné, takové degradující až ten sport. Jako to samé fotbal, když se dívá člověk na ty obrovské stadiony, Bayern Mnichov, já nevím, Manchester United, 80 tisíc a tam není nikdo, tak je to až takové morbidní. To samé tady samozřejmě na Lapači, když je člověk zvyklý na nějakou atmosféru parádní, tak je to smutné, je to prostě špatné. Po té době strávené na Lapači, mrzí vás, že odcházíte do Zlína, do svého rodného Zlína, nebo to považujete jako logické vyústění té situace? Protože už v době, kdy přišel na Lapač druhý, respektive třetí trenér, Roman Stantin, tak se spekulovalo, že jeden půjde z kola ven. Čekal jste to, že to budete vy? Tak čekal jsem, co bude, ale samozřejmě jsou takové, nebo věci, které to rozhodly, samozřejmě jsem tady dlouho, některá změna je dobrá, asi jsem se už i okoukal a i když ten tým se proměňoval, takže samozřejmě většina těch kluků pode mnou nebyla těch 9-10 sezón, ale třeba David Vítek ano, ale je to asi logické vyústění, Honza Srdinko tady byl rok a není okoukaný, je to taky kluk, s kterým se mi výborně spolupracovalo, samozřejmě tak, jak s Romanem Stantienem. Myslím si, že je to takový logický krok i od toho vedení
A pro mě to bylo na druhou stranu takové vysvobození. Sám bych nad tím dlouho přemýšlel, spíš si myslím, že i kdybych tu nabídku dostal, bych do toho nešel kvůli tomu, že v tom týmu působili dva moji synové, což byla pro nás nekomfortní situace. Myslím si, že jsem se ani já necítil dobře a myslím si, že ještě hůř se v té situaci cítili oba moji kluci. Jsou mladí, v podstatě o svoje místo na slunci bojují. Pokud by byli úplní top hráči, tak je to něco jiného, když Pepa Beránek trénoval mladého, ale tady ti kluci teprve bojují o svoje místo na slunci. Myslím si, že nějakou kvalitu mají a je to prostě složité. Člověk nemůže být nikdy úplně spravedlivý. Spíš si myslím, že v určitých fázích jsem jim škodil, že jsem to strašně prožíval a kolikrát i doma mě Martina manželka musela tak nějak umravňovat nebo prostě už do toho vstoupit, že jsem chtěl hrát pořád hokej při obědě nebo při večeři a spíš samozřejmě je kritizoval a tak nějak nebylo to prostě dobře pro obě strany a myslím si, že to tak nějak asi nazrál ten čas a přišlo to tak nějak v pravou chvíli. Takže to bylo, dá se říct, jakési rodinné rozhodnutí, že i kluci tlačili na to, taťko, už běž s tama pryč? No tak konkrétně ten starší Kuba, Šimon je takový, ten mladší, takový, jak kdyby bych řekl, větší oraz, nebo tento dokáže nějakým způsobem aspoň částečně v sobě, jak kdyby možná oddělit, nebo s tím jinak bojovat, ale Kuba mi to řekl na férovku, že pokud bych tady měl působit, tak prostě půjde jinam, i když rád by byl tady, ale že prostě to nedává, jako, nebo prostě nehraje se mu dobře, nemá pohodu a jak víme, tak ta hlava je důležitá. Takže v podstatě to tak, v ten jeden bod se to tak střetlo, že to tak dopadlo a myslím si, že to tak prostě mělo být. A věřím, že tím, že nejsou ještě tak starý, tak věřím, že se tady jednou vrátím do jakékoliv pozice trénování, klidně pak na stará kolona, tak jak můj troufnu si říct kamarád Pepík Lang, taky, jak vy říkáte, legenda, který tady jeden z těch opravdu pamětníků budoval ten hokej, taky z Gottwaldova tehdejšího, takže který hodně tady mladých kluků vychoval a trénoval pak žáky, takže i touto cestou člověk někdy třeba stoupí zpátky na Lapač. Vy jste dostal nabídku zůstat na Lapači, co by trenér dorostu, respektive takhle je to prezentováno. Proč jste se rozhodl odejít teda do toho Zlína? Tak já, když jsem si to vyhodnocoval, kde vlastně by tady bylo místo, protože člověku se těžko samozřejmě odchází po těch letech, tak v podstatě jsem dospěl k názoru, že tady místo není. Jako nějaké takové adekvátní, aby i pro mě to byla nějaká výzva, nebo abych se cítil dobře a užitečný. Prostě ta role se za ty roky umenšovala a teďka je situace, kdy u juniorky je Jura Jurík a u dorostu Mirek Barus, oba dva kluci si ten tým v podstatě díky těm dvou koronavirovým sezónám závěru minulé, v podstatě celé letošní si ten tým budují. A určitě bych nebylo dobré, abych já jim do toho nějak vstupoval. Sice s Mirou Barusem jsme rok trénovali, ale Mira tu tehdy byl nový, teď už je v jiném postavení. Budoval si tady, říkám, ten tým dva roky a nebylo by to, myslím si, šťastné, i když určitě bychom lidsky byli v pohodě, ale říkám, je to jeho tým. Takže by vám to nepřišlo fér takzvaně? Tak, nepřišlo by mi to fér a myslím si, že by to bylo takové na sílu umělé a když samozřejmě v té chvíli přišla ta nabídka ze Zlína, tak v podstatě to bylo jak kdyby rozhodnuté, protože říkám, nemyslím si, že by to bylo dobře. Na druhou stranu byla možnost ještě v žácích trénovat úplně menší děti. Určitě by to pro mě nebylo pod úroveň, ale říkám si, že přece jenom ještě pár roku bych chtěl dělat takzvaně ten vyšší hokej, když samozřejmě ta práce u dětí si myslím, že je skvělá a neměl bych s tím problém. Těch nabídek ale jste měl víc. Je to tak? Tak byly nějaké telefonáty, nějaké oťukávání, většinou to bylo, nebo v podstatě jako je konkrétní, byly dvě nabídky a bylo to taky do jak kdyby mládeže, do akademii. A nicméně to bylo všechno, nebo bylo to v Čechách a
tam bych musel jít sám, bez rodiny, protože dcerka Tereska chodí do třetí třídy. A manželka má tady práci, takže bych tam byl sám a ještě myslím, že nenazrál čas, protože Tereska mě potřebuje a doma mě potřebují, takže toto je taková ideální varianta, kde do Zlína, kde mám rodiče, ještě oba dva, mají přes 70, mají taky už nějaké zdravotní problémy, takže i toto pro mě byl takový důvod, že budu moct být rodičům na blízku, můžu se tam v podstatě denně za nima stavit a to je teďka v této době pro mě taky důležité. Navíc ta zlínská juniorka má statut hokejové akademie, takže možná o trošku i větší výzva, než zůstat na Vsetíně? To bych ani tak, samozřejmě ta další sezóna bude specifická, že po delší době se bude sestupovat, takže z té juniorky mají napřímo sestoupit 4 týmy a jeden jít do baráže, což pro většinu týmu je strašák a Zlín v poslední době ty mládežnické kategorie dorost juniorka neměl až tak úspěšné, dobré, šlo to tam nějakým způsobem dolů, teďka právě kluci Petr Čajánek, Petr Leška, Tomáš Valášek a ostatní se snaží tu značku znovu jak kdyby oprášit a pozvednout a aby to znovu bylo dobré místo jak pro hráče, tak pro trenéry a i to mě oslovilo a samozřejmě ta sezona, říkám, bude těžká a bude to boj. Zlín nebude mít jiný cíl, než nebudeme mít cíl jiný, než to zachránit. Samozřejmě uvidíme, jak silní budeme, ale je to strašák, co vím, pro spoustu mančaftů a bude to výzva tu akademii nebo extraligu juniorskou dorosteneckou pro Zlín vybojovat. Na závěr se vás zeptám, komu teda teďka budete fandit, Vsetínu nebo Zlínu? Tak tím, že proti Vsetínu hrát nebudem, protože juniorka vlastně má druhou nejvyšší soutěž na Vsetíně, v chlapech zatím taky ne, takže na to nemusím řešit, ale samozřejmě, jak se říká, koho chleba jíš, toho píseň zpívej, tak jako jsou Vsetíňák, bydlím tady, žiju tady a něco jsem tu prožil. Samozřejmě Vsetínu budu strašně držet palce, aby byl úspěšný v těch cílech, které si dal, to znamená vybojovat extraligu chlapskou a samozřejmě pokud možno být úspěšný co nejvíc v mládeži, udržet dorost, takže jim budu držet na dálku palce a budu, když budu doma, určitě se budu podívat na kluky a zafandit jim a samozřejmě pak budu co nejlíp dělat svoji práci v rodném městě, kde jsem se hokej naučil a kde jsem vyrostl a kde mám rodiče, kamarády, takže budu fandit oběma. Dámy a pánové, naším dnešním hostem byl Luboš Jenáček. Díky, že jste přišel a přeji vám hodně štěstí. Taky děkuju. A zdravím všechny příznivce vsetínského hokeje a ať příští rok mohou zpátky na tribuny a vytvořit pekelnou atmosféru na Lapači a ať si užívají hokej, ať fandí a ať ten tým dotáhnou do extraligy.